Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Kingdom New Lands. Dobrý, máme tady farmu. Farmáři šli domů, protože je večer. Ty bláho, my jsme nějak úplně rozšířený brutálně. Tady je ten, to vylepšení. To je v podstatě, není to jako, není to jako zednářský znak náhodou na tom? Si teďka tak jako všiml. Náhodou. Tady máme tu svatyni na to vylepšení. Tady stavař z nějakého důvodu se toulá v lese. Nevím proč. Ještě ho zabijou. Ještě tě zabijou, utíkej už. Musím vylepšit farmu. Otestovat, jestli to přežijou. Jo, my jsme vlastně rozšiřovali. To je tak, když to hraju zase po týdnu. Úplně zase nevím, co jsem dělal, co jsem nedělal. A počkej, oni jdou, schválně ty farmáři jdou zpátky na základnu, nebo jdou, jo, oni jdou úplně zpátky. To je ale chujovina, to je ale blbost. Proč oni chudáci nejdou třeba do toho? Víte co, jenom do toho nejbližšího domečku té farmy. To by nebylo špatné, kdyby tam takhle šli. Musíme najmout nějaký lidi. Jsou tady nějací lidi. Tady máte nějaký peníze, nějací lidi a přidejte se k nám. Utíkej. Tak, my musíme začít sbírat peníze. Ty jsi k čemu, Joudo? Bere si peníze. K čemu ale? Já vím, že tam má být nějaký pekař nebo co. Ale jsem si v uvozovkách omylem, protože jsem zjišťoval, jak zaplatit těm rytířům, protože že, jsem čekal, že se nad nima objeví něco takového. Ty kolečka, ale ne, musíte jim normálně odhodit peníze. A to jsem zjišťoval a tak nějak v uvozovkách omylem jsem si tam zjistil i další věci, typu, že tady je nějaký pekař nebo co. Což jsem... Haha, peníze všude. Co jsou takové jako věci, které bych rád zjišťoval sám, než aby si je někde přečetl. To je pak taková docela nuda. Nevím, úplně. Hele, postavíme to tady a uvidíme, no. Uvidíme, když tak přijdeme prostě hold vo farmáře a na tuhle farmu tak nějak zapomeneme. No, když jsem ti říkal, že tě zabijou. A vidíš to, zabili tě. Já mám pravdu. Tak. Koník je unaven. Dojdeme. Je tady nějaký tábor? Je tady tábor. OK, super. Truhly jsme žádný nenašli. Možná budou až za portálem. No, tady už je portál, tak to ne E. Možná budu až za portálem, těžko říct, ale ani vlevo, ani vpravo truhly nebyly. Už bychom taky potřebovali rytíře a možná trošku vyslat nějakou družinu, aby jsme tím démonům ukázali, zač je toho loket. Aby si nemysleli, že na nás mohou jen tak útočit. Mírnix, Týrnix. Tak co hoši? Jsou tady nějaký farmáři? Je tady farmář. Dva by tady měl, ne? Nebo jeden? Jenom jeden tady je. Tady obskakují ten katapult. Tahle věž by možná stála za to upgradenout ještě. Aby tam byly dva teda. Jak co to sbíráš? Dej to sem, moje peníze. Kdo má ještě peníze? No vy máte peníze, vy jste skvělí hoši. O, ty máš peněz taky, to je bomba. Tak, no začneme. Trošku stavět. Nevím, těžko říct, jestli jako ten cíl je úplně co nejrychleji se dostat z toho ostrova. Možná co nejrychleji se dostat z ostrova, že jo? Tak dáme jedno rytíře. Tady to máme upgradenutý.
si říkám, jestli to neupgradeovat ještě víc, ale abych zjistil, jsem právě chtěl zjistit, jestli už se dají stavět třeba ty balisty na tom, nebo ještě až na dalších ostrovech. Sprška šípů, armáda je v háji a my můžeme naverbovat další nezaměstnaný, protože oni tam chudáci nebudou mít co dělat. budu muset možná naverbovat nějaký farmáře. Budeme naverbovat asi nějaký farmáře. Protože ta jedna farma je tam víceméně k ničemu teďka, vzhledem tomu, že tam je jenom jeden člověk. Tak budeme muset naverbovat ještě nějakýho farmáře, aspoň jednoho nebo dva. A to nechci kácet ten strom, já to nechci kácet. Hele, počkej, schválně. No, on mi to vezme lučišník, to bude těžký jim to platit. Aha, super. To je bomba, to je skvělý, hele. A všem jedna zásadní věc, já nevidím, kolik má života. Jako... Aha. Škoda, že se to nikde nezobrazuje. Jo, že to není nikde znázorněný. A co ty děláš, hele, tak já ti dám všechno, co mám. Nic neděláš, dobře. Nebo jsem ti dal málo ještě peněz furt. No jo, pokus omyl. Hrajeme stylem pokus omyl. Vyzkoušíme si to, uvidíme. Dej to sem, ale tady to... Kde se tady vzal ten chudák? Máš něco? Nemáš nic? Nikdo nic nemá? OK. Že by nám tady prorazili obranu, to je blbost. Taky si říkám, máte někdo něco? Ne, víte, kdo to byl? To byl farmář určitě. Jo, takže farma přesně je v háji. A tady nemůžu nikde postavit obranu, že jo? Kde máme nejbližší... Tady jsou jenom věže samý. Tady jsou jenom samý věže, tady prostě není žádná zeď. To je naprd. To fakt vyloženě jediná možnost, jak tady mít farmu je, aby tam byla na úrovni 1 a ty farmáři neustále chodili za hradby, do osady až. Jenže to je tak časově... To se vůbec asi nevyplatí. Z hlediska času. Máš něco? To víš, že máš něco. Tak. No, tady máme farmy. No, tam máme hnedka vedle další zeď. Zvěží, to je bomba. To je nám k ničemu, ale... Vem si to. Já chci vidět, co uděláš, jestli něco uděláš. Kolik ti musím zaplatit? Připadá, že je to úplně k ničemu. Počkej, on zmizel. Kde je? Ty vrata se zavřela. Ta vrata se zavřela a on vešel dovnitř? Že by se něco dělo? To je úplně pitomý systém toho odhazování těch peněz, že člověk nevidí, kolik peněz mu potřebuje dát, kolik peněz mu už dal a kolik peněz ještě musí dát. To je jak u těch rytířů. To mě zajímalo, co z něho vypadne. Kam běžíte zase? Útočí někde na nás nebo neútočí? Útočí. Víte, že útočí, ale to je v pohodě tohle. A nic není. Horší to bude, až začnou útočit obři. Snad na tom druhém ostrově ještě ne. Uvidíme. No a nebo možná zalezl dovnitř, protože je noc. A vždycky zalízá dovnitř, no to je taky možnost. to je pravděpodobnější asi. Ach jo. Nemáte peníze žádný. Potřebuji ještě jednoho rytíře, abychom se vydali na nějakou výpravu. Tady můžu maximálně najmout nějakého jednoho chudáka, který mu stejně nemám jak zaplatit. Nebo respektive nemůžu mu dát žádnou roli, hele, vylezl, a co? A vrátil mi peníze. A... Jako co?
jako jediný význam, který to má, možná to má jinou funkci, já nevím. Asi určitě, ale jakože mu dáte peníze a on se schová na noc dovnitř a tím pádem nepřijdete o peníze nebo co? Nevím. Nevím. Kingdom občas dělá trošku špatnou práci v tom, aby vám vysvětlilo, jak něco funguje. Což je škoda. Tady máme zase nějakého chudáka. No, ta farma, ta je kaput. Farma je kaput, to je jasný. Máme smolíka. No, teď otázka, na kterou ale stranu my se musíme vydat, doleva nebo doprava, to nevíme, že jo, to zjistíme, až zničíme ty první portály tam. Aha, to je záludný, no tak budeme muset postavit rytíře. Pojďme doprava, tam už máme jednoho rytíře. Takže postavíme, vycvičíme rytíře, tak, rytíř vycvičen, získá svoji vlastní družinu lučišníků. My mu tady hodíme pár zase zlaťáků. Ne, on mu to vezme, tenhle vidlák, to je... Tak, vezmi si, nevím, uvidíme, ještě zkusíme čtvrtý, pátý, šestý, furt si to bere. Tobě jsem dal, já nevím, dva, tři. Hele, hoši, počkáme, až bude. Zlověstná hudba. Zlo se blíží. Počkej, vem si to, můj poslední zlaťák. Schovejte se všichni, zlověstná hudba, hrajou nám tady. Bude se blížit asi nějaká... Ježišmarja, ty, doufám, že nebudou obři, jsem měl spíš investovat do obrany možná. Ach jo. A výborně, prasklo pole, vypadly peníze. Ty máš jeden zleták, ty máš něco, ty nemáš ani ni. Ani floka, ty máš něco, taky nemáš. Ty zdrhaj, kam zdrháte? Tady je potřeba upgradeovat ta věž, to vím. To je fakt zlověstná hudba. Samozřejmě útočí zase úplně na jiné straně než já jsem, jako vždy, že přijdu o všechnu akci. Možná proto tam běžej, posily. Posilte pravé křídlo! Co? Děje se tady něco? Vypadá to, že ne. Ale jo. Útok. A jenom pěchota. Jenom pěchota, žádný elitní jednotky. Pár důstojníků s maskama. Au! Lítající švej! Palte věž, pal! Ne, vy blbci! Tak, to už začíná být zajímavý. To znamená, že vystíláme protiútok. Já musíme dvakrát vlastně. Tak, do útoku! Charge! Musíme nakoupit nějaký lučišníky, protože jak to tak vidím, tak o ně přijdeme asi. A hlavně si musíme nechat nějaký... Počkej. On mi zase vyhodil nějaký peníze. Kdo mi vyhodil peníze? Farmář nebo? Teda vidlák nebo tenhle ten... Třeba mi je úročí ty peníze. To by byl masakr. Kdyby mi je zúročil... Dejte mu zlaťák, dostanete dva. Já se možná měl jít s naší armádou, co? Se podívat aspoň. Prasklo pole. Nic, jdeme. Škoda, že ta farma před hradbama teda dopadla tak, jak dopadla. Tam utratili peníze za to. No, je fakt. Škoda, on zase zmizel, ten parchant. Je fakt, že jsem si myslel, že to tak funguje. Bohužel to tak funguje. Takže příště už ale víme teda, jak na to nepostavit druhý level, když to nemůžeme chránit hradbama a nechat tam jenom první a aspoň teda něco, jako jo. Ono je samozřejmě lepší mít tu farmu za hradbama a mít ji na druhý úrovni, protože šetříte čas těm farmářům, aby nemuseli furt někam běhat, ale když
jako teďka v našem případě máme jenom jednu farmu za hradbama, tak je lepší mít samozřejmě dvě farmy, ale když ta druhá je před hradbama, tak hold aspoň na té první úrovni to nechat, dá tam 4 farmáře, který teda bohužel budou furt někam běhat. Aspoň něco ale udělají, sice to bude pomalý, ale aspoň něco. Lepší než nic, že jo? A každopádně, vždycky je lepší něco než nic. Tak, tady koukám, že probíhá útok. Mě zajímalo, jestli ty démoni útočili... A! Haha! Výborně. Jo. Oni z něho padají zlaťáky, když... Vemte si ty, oni si vezmou ty zlaťáky, jo, výborně, výborně, to si vemte. Palte, palte, palte. A proč ti moji lučišníci utíkají, když přišli o rytíře? Máte ještě jednoho. Aaaa! Ah! Haha! Vítězství! Oh, sakra, co se děje? Oh, děje se něco? Nic se neděje? Všechno v pořádku? Trošku to tady praská? I? Ah, v pohodě. A, ah, truhla! Říkal jsem to, že bude za portálem. Dáte peněz! Jsme bohatý! S Bohem, lůzři! Jsme bohatý! Tak. A jo! Tady je, tady bolo. Takže na ten levý portál se můžeme úplně vykašlat. A super. Takže jdeme investovat do našeho námořnictva. Ono se dá nějak, že jo? Nedá se nějak tam vyslat ta? Tam se dá vyslat ta armáda, že jo? Rytíři si myslím, že tam dají vyslat. Do toho člu, akorát nevím jak. To jsem se taky omylem dočetl, ale to je taková věc, která vás jako, nevím, no, mě by to úplně jako nenapadlo od sebe samotného, že teda můžu poslat tu armádu a ona nastoupí na loď a odveze mě s ním na druhý ostrov. No, nevím, možná jako vyšleme, že jo, klasicky, jak jsme teďka vyslali na útok, tak vyšleme ty rytíře a oni s náma odcestujou. To možná tak bude fungovat. Uvidíme. Každopádně asi nemá úplně cenu teďka někoho kupovat. Jenom koupíme rytíře. Ale máte někdo peníze? Vás je tady... No proto! Hele, jak se jim nechtělo! Jak se jim nechtělo, normálně, oni si to chtěli stopit pro sebe, ty peníze. Tak. No. Hele, on mi to... Ale on mi vrací, kolik jsem mu dal, ne? Nevím. Tak. Pojďme postavit loď. Naše Noémova archa. Která je jenom pro pár vyvolených. Tak. Tratíme všechno. Skoro. Tady by mě si ještě někdo měl dát peníze. Ty taky, že jo? Jasně, takže upgradeujeme tady tu věž. Ne, tuhle ne. Tu druhou. Ty máš taky? Ty nemáš nic. Ty jsi chudej. Ty neumíš farmařit. Nemáš peníze. Upgradeujeme. Budou tam dva lidi. Možná to nějak jenom... Hele, potřebujeme stavaře možná. Potřebujeme opravit tu zeď. Hele, tady těch šutrů. Odpálených už. Abychom mohli zainvestovat. Budu mít trošku bonus aspoň. Musíme to tady ubránit vlevo. To snad nebude problém. No, nebude problém. Oni vlastně už lítají ty šmejí lítací. To bude problém. Možná bychom... Říkám, že bychom neměli zautočit tady na ten levej portál, ale abychom měli jako klid. Ale zase jako to by stálo peníze, že jo? Rytíře, vylepšit rytíře a... A nevím. A, výborně. Vždycky přijedu, praskne pole, máme peníze. Tak, super. To už jste jako postavili tu loď? To je všechno? Teď jsem nám dal tolik peněz? Ještě budu potřebovat jedno stavaře, ale... Už nějaké pocit, že jsem určitě aspoň o jednoho přišel. To by dám taky peníze z nějakého důvodu, nevím. Furt chci zjistit, co děláš.
Máme vysokou nezaměstnanost. 1, 2, 3, 4, 4 nezaměstnaní tady jsou. Ach jo. Dobře, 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 dobře. Tak. A. Tak. Teď už to bude v podstatě jenom očekání a o tom dostavit co nejrychleji tuhle tu bárku. A hlavně se tady teda asi vlevo ubránit. Ale tady je obrana slušná, katapult, věž, zeď, lučišníci. Možná upgradeujeme, no, možná ne, to je drahý už, to je strašně drahý, ty bláho. Kolik to je? 9 zlaťáků chtějí, ty bláho. Když tady máme šutru, bysme z těch katapultů mohli postavit pédovou zeď tam. Byli bychom v klidu. A už útočej. Výborně. Palte katapult, katapult. No, ale ne na naší zeď, ty blbče. Pal. Tak. No to byl hezký zásah, to byl triple kill aspoň. No tak to byl krásný zásah, ty seš normálně dobrý, hele, ty seš dobrý. Tebe si možná vezmu sebou, ale možná. Spíš asi ne. Tak, máte něco? Vy toho máte zase. Moc ne teda. Hele, kam jdeš? Ty neodpočíváš, ty stavíš permanentně 24 hodin denně. Dvojitá směna, trojitá směna. Bez přestávky. Dobrý, halejte se. To já si myslím, že by zase takhle stačilo. Pro tuhle epizodu. Tady nám zase vrátil, co jsme mu dali. To já fakt nevím, k čemu to slouží teda. A uvidíme. Možná určitě mi to někdo z vás napíše do komentářů. Sice bych byl radši, kdyby mi to ta hra tak nějak jako ukázala nebo sdělila, ale co se dá dělat. Jo, to bude pro dnešek všechno. Tak já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z her Kingdom New Lands. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.